Ahoj děti, podíváme se na stranu 30, příklady na opakování. Podíváme se do prvního cvičení a přečteme si zadání. Rozhodněte, která polopřímka je na obrázku vyznačena červeně. Správnou možnost označte křížkem. Tak vidím, zde přímku, na ní body A B a vyznačenou polopřímku červeně. Tato polopřímka má počáteční bod v bodě A a směr určuje bod B, čili by se měla jmenovat polopřímka AB. Kde pak to můžeme vybrat? Tady je to tak, zelený, výborně. Jdeme dál. Tak, červená polopřímka má počáteční bod v bodě D, bod C určuje směr, čili tentokrát polopřímka Jde doleva. Čili tato polopřímka by se měla jmenovat DC. Polopřímka DC. Vybírám zde výborně. Tak, a tady. Polopřímka. Aha, a tady máme dva body. Počáteční bod je jasný. Tady jsou další dva body, F a G. Takže se podívám raději na nabídku polopřímka FE, no tak tohle ne. To by měla počáteční bod tady a šla by doleva za bodem E, ne. Takže EG, ano, je tady využít tenhle ten bod. Takže tady, tak. A ještě tady máme něco, ano. Takže polopřímka, počáteční bod v bodě I. Směr určuje bod H, polopřímka IH. Ne IA, ne, žádný osel. I, -ha. Tak, co jsem si zopakoval na tomhle cvičení? No určitě jsem si po zopakoval pojmenování polopřímek a dokáží lépe určit počáteční bod a bod, přes který polopřímka běží a určuje její směr. Fajn, to se mě líbilo.